For adults, 18 plus only. Intended for educational discussion. Warning. Nicotine is addictive. This content does not promote, sell, or provide any regulated products. Zdarec, já vás vítám u dalšího videa a po delší době tu máme opět vlog. Chtěl bych jenom říct, že se nejedná o clickbait, já ještě nevím, jaký tam dám název, ale určitě se nejedná o clickbait, protože určitě bude dramatický ten název. Každopádně hnedka na začátku upozorním, že video je pouze pro osoby starší 18 let, nejedná se o sponzorované video a nejedná se o reklamu. Jedná se pouze o to, co budu povídat, prostě o nějakými soukromí názory. Jo? Takže jdeme na to, jdeme se do toho pustit. Jo? Žádná reklama, nic podobného. A víte, proč to říkám? Já totiž chci začít jednou věcí a to je tím, že Vaporism má teďka brutální Infamous. A já vám musím říct, proč. Mně došel e-mail a vážení zákazníci, určitě je správnou otázkou, proč zase nejde o to, že by s příchutěmi Infamous bylo něco v nepořádku. S příchodem spotřební daně a předvídatelnými pravidly jsme naskladnili s tím, že zásoba vydrží cca do roku 2027. Změna legislativy nás ale donutila tyto konkrétní zásoby vyprodat nejpozději do konce června 2026. Budeme tedy moc rádi, když nám pomůžete ubrat našemu skladu. Tohle není reklama, jo? Proto to zdůrazňuji ještě podruhý, na to, že má někdo nějaký, ale chci tím jenom poukázat na ten šaškec, který se tady děje, že de facto se jako donutí, aby ten obchod si udělal zásobu, jo, skrz tady tu legislativu a ty uchylnosti okolo, a pak zase skrz legislativu to musí všechno dát rychle pryč. Jo. To, co se děje, je šílený. A to, co se bude ještě dít, je možná o něco šílenější. Já jsem se díval na TPD3, samozřejmě tím se hrozí už delší dobu, jako není to úplně aktuální novinka, ale co je spíš teďka na tom důležitějšího, že už to má být v první polovině tohohle roku, takže v nejbližší době by to mělo být nějakým způsobem projednaný, odklepnutý a pak se uvidí, co dál. Ještě jsem neviděl kompletně, ještě není jako viditelný, aspoň pro mě, kompletní znění, ale jsou tam informace, které jsem si dohledával. De facto i umělá inteligence vám to dokáže vyhledat, takže to není nic jako tajného, ale jsou tam věci jako návrhy na jestli si to budu všechno pamatovat, bude to super, ale ty základní jsou, aby byly odstraněny všechny aromata, aby zůstal jenom tabák a mentol, jo, a kombinace varianty. Takže žádný buchtičky, žádný ovocíčka a tak dále. Furt dokola, jo, o tohle se snaží. Samozřejmě zákaz jednorázovek, s tím jsem celkem v pohodě. A je tam opravdu strašně moc věcí, které ti úplně znechutí celý vaping a snaží se tě omezit, jo, na tom. Uvidíme samozřejmě, jak to bude vypadat. Jo, toto je teďka takový jako předzvěsti toho, co nás čeká, ale ono se to tam jako řítí, tam jako skončíme. Jo. Ono hlavně by to šlo v platnost, myslím, že 2028. Ale všechny ty obchody a všichni už by se na to připravovali, protože pokud by to opravdu jako bylo to, že se zakážou aromata, tak už jako ve svém obchodě úplně jako moc aromat nekoupíš krom výprodeje, že už to nikdo nebude naskladňovat a podobně. Ale co je tam dost zajímavá věc, tak je zpřísnění reklamy. A já jsem si tady k tomu dal jakože takovou poznámku, protože to zpřísnění reklamy. Už teďka je zakázaná reklama, jo? Ale oni řeší to, že to jako influenceři obchází, jo? Že si berou to zboží, dostávají zaplacený a natáčují ty recenze a schovávají to za to, že to je uživatelská recenze. No a oni tohle chcou zatrhnout. A ty si teďka řekneš, no jo, ale nemůžu ti přece zatrhnout, že ty si něco pořídíš a jdeš na to natočit video. To nemůžou. Oni můžou řešit, jestli dostávají zaplacený, jestli to dostávají zadarmo, jestli si to koupil a podobně, ale nemůžou tobě, když jsi to teďka koupil a řekl si, pochlubím se na YouTube, jo, ukážu to lidem. Ale oni zatlačí na ty platformy. Ale nebo, víte, jak je to na YouTube? YouTube si řekne, tyjo, já nebudu riskovat to, že tady dostanu milionové pokuty kvůli tomu, že ten dělá reklamu, ten nedělá reklamu, ten dělá reklamu. Já nemůžu kontrolovat každýho, kdo co dělá, jaký má návaznosti na koho.
tak to plošně zakážeme. A to tady hrozí. Já vám to přečtu, je to výtažek, který tady mám, není to podložený, ale myslím si, že to je z celkem slušného zdroje. Každopádně všechno, co tady říkám, nemám ještě podložený, že by to černý na bílým, nebo že by to bylo schválený. Jo? Jsou to takový ty střípky z těch návrhů. Konec šedé zóny influencerů a recenzentů. Jo, a ještě to mám hozený do umělé inteligence, aby mě to, jakože Gemini, aby mě to seřadila a přeložila hezky česky, abych to měl pěkný. Jo? Takže konec šedé zóny influencerů a recenzentů. Už současná směrnice TPD2 zakazuje přeshraniční reklamu na elektronické cigarety a tabákové výrobky. V praxi to ale spousta tvůrců na YouTube, Instagramu nebo TikToku obcházela tím, že videa označovala jako nezávislé recenze nebo informační obsah. V rámci TPD3 se očekává mnohem přísnější definice toho, co je reklama. Pokud recenzent dostane produkt od výrobce nebo e-shopu zdarma, dostane za video zaplaceno, používá ve videu slevové kódy nebo affiliate odkazy pro kliky do e-shopu. Bude to z největší pravděpodobnosti tvrdě klasifikováno jako nelegální propagace a reklama, která bude zakázána. Chtěl bych říct, že teďka je, pokud já bych dělal vyloženě reklamu a dostal bych to k soudu, tak mi tam hrozí pokuta až 2 miliony korun. A pro firmu je to 5 milionů. Jo, je to ta vrchní hranice. Takže si představ, že by ti fakt jako někdo dal flaster jako 2 miliony. Myslím si, že to je pro spoustu lidí jako celkem likvidační pokuta. Tlak na samotné platformy YouTube, TikTok, Instagram. A to je to, co tím myslím. Oni si můžou zakázat, co chcou. Já si můžu říct, já si můžu natáčet, co chci. Ale tam jde to, že tě už omezí ta platforma. Změna se nebude týkat jen samotných směrnic o tabáku, ale jde ruku v ruce s novými pravidly pro digitální služby v EU, například Digital Service Act. Evropská unie chce přenést zodpovědnost na samotné sociální sítě. A tady vidím ten problém. Platformy budou pravděpodobně nuceny aktivně vyhledávat a mazat jakýkoliv obsah, který by mohl být vnímán jako propagace nikotinových výrobků, a to s velkým důrazem na ochranu mladistvých. Rozumíš mi, jo, co jsem tím chtěl říct? Pokud opravdu tohle projde, tak proč by ta platforma si říká, kontrolovala video od videa? Jakmile uvidí vapingový kanál, zruší ho. Okamžitě ho smaže. Uvidí vapingový video, smaže ho. Co čistě soukromé a nesponzorované recenze? Tady narazí regulátoři na tenký led svobody projevu. Pokud si běžný dospělý uživatel koupí produkt za své peníze a nahraje o něm video bez jakékoliv propojení na prodejce, právně by to reklama být neměla. V praxi se ale očekává plošný přístup platform. A to je to, co jsem zmiňoval. Sociální sítě nebudou mít kapacity a ani chuť zkoumat, jestli je daná recenze sponzorovaná nebo ne. Aby se vyhnuli obřím pokutám od Evropské unie, je velmi pravděpodobné, že sáhnou po plošném zákazu nebo takzvaným shadowbanu skrytí obsahu z vyhledávání pro jakákoliv videa obsahující vaping, zahřívaný tabák nebo nikotinové sáčky. Ale ten shadowban na YouTube už tak nějak jako funguje. Jo, to tam v nějakých mezích je. Ale já to vidím tak, že v budoucnu zmizí z YouTube vaping. A je to to, o čem se s váma už nějaký ty roky bavím. Jo, že to tak prostě dopadne. Oni si prostě protlačí to, že budou tabákovky, bude mentol, tím pádem vytlačí úplně totálně e-shopy, že skončí všechno asi v trafikách a budeme na předplněných podech, kde bude jedna tabákovka. No a co s tím? Je ještě dost času. Ale je tady jedna z věcí, kterou vám tak nějak jako úplně musím říct. Úplně bych nepočítal s tím, že budu natáčet recenze ještě třeba příští rok na platformě YouTube. Tohle mě nebaví, tahle platforma. Takže uvidíme, jak to bude v budoucnu. Já počítám s tím, že to, co dělám teď, budu dělat i v budoucnu, ale nebude to asi na YouTube. Uvidíme, já vás budu o všem informovat. Asi nejbližší informace, které vám dám, budou v červnu. Každopádně Facebook nefunguje. Facebook nefungovat bude. Tam mám prostě svoji stránku. Jo, zrušil jsem webovky, ty už nemám dlouho, ale na Facebooku Noid Vape. Pokud vás bude cokoliv zajímat, běžte tam. Chcete vidět něco o recenzi, nějaké informace navíc, jsou tam. Všechno je tam.
uvědomte si, že YouTube je cenzurovaný neskutečným způsobem a já musím tu cenzuru podporovat, abych tady jako tvůrce mohl v téhle oblasti fungovat. Ale taky mám jako nějaké svoje nervy, které už mě jako začínají celkem ujíždět. Jo? Takže určitě se dívejte tam a je to to je asi všechno, co jsem chtěl říct. Na druhou stranu, když se vezmete, jakým způsobem se vyvíjí celý vaping, celý trh, tak se vyvíjí jenom tak, že jsou pody. Jsou jenom pody a já jsem rád, že Vaporism aspoň má nějaký ty high-endové atomizéry. Jo, teďka tam mám ty 2 ministry, jo, MTL-ko, DL-ko nebo RDL-ko, takže jako na co se podívat, s čím se pochochat, s čím si pohrát. Mám ještě jeden kanál, který se jmenuje Mixuj s námi. Ten jsem udělal kvůli tomu, abych to nedával tady na tenhle kanál, abych ho neohrožoval, protože je to o míchání likvidu. Takže jo, hele, to je jen takovej vlogísek, abyste jako věděli, o co go, co nás čeká, co nás nemine. Já natáčet na tenhle kanál budu dál, nebudu nic rušit zatím, ale recenze v budoucnu počítejte určitě s tím, že půjdou z téhle platformy. Jako nevím, v jaké vzdálené budoucnosti to bude, jo, ale z dlouhodobého hlediska to YouTube prostě zatrhne. S tím bych počítal. Pro dnešní video je to všechno. Nezapomeňte klasicky odebírat tenhle kanál, mrkněte se i na můj další kanál Mixuj s námi. Pokud vás zajímala lukostřelba, tak se podívejte na kanál Noit Archery. Pokud vás nezajímá nic, tak se nedívejte prostě na nic. Mějte se. Zdar.